Dobrý den, jmenuji se Petr Stojka, pracuji jako osobní profesní kouč a terapeut. Bych vám v tomhle videu rád v krátkosti řekl něco ohledně depresí, ohledně toho, jak pracuji s klientama, které trápí deprese. A přijdou za mnou a chtějí s tou depresí něco dělat. Takže, za prvé, deprese je pro mě jenom diagnóza, která znamená jenom v podstatě v úzovkách jenom slovo. Já pracuji s projevy depresí. To znamená, že každý ten klient má nějaké projevy, které jsou spojené právě s tou depresí, ať jsou to projevy úzkosti, nebo strachu, nebo nějaké fobie, nebo jsou tam, můžou tam být obsesní stavy. Takže s těmito pocity, s těmito stavy já pracuji. Pracuji s těmi vlastně příznaky těchto stavů, to znamená, že je mi jedno, jestli to je deprese, nebo je to cokoliv jiného, ale ten dotyčný má nějaký příznak. To znamená například třeba má strach prostě vycházet ven z domu, protože si myslí, že mu tam všichni ubližují, nebo že si myslí, že se na všichni dívají a on si myslí, že je škaredý a tak dále, a tak dále. Takže já pracuji s těmito projevy, s tím, co si ten daný klient myslí, co cítí, jak to vnímá. A s tím já pracuji pomocí EFT, což je Emotion Freedom Techniques, to znamená, jsou to techniky emoční svobody. A s těmito technikami plus to propoju s coachingem, protože se mi to osvědčilo jako velice efektivní, takže propoju terapii a coaching při léčbě depresí. Důležitá věc, kterou bych chtěl zmínit, je to, že jsou klienti, kteří mají depresi a berou léky. Samozřejmě neznamená to, že přijdou ke mně, přestanou brát léky. Léky jsou pořízeny doktorem, který vám ty léky předepsal. To znamená, že veškeré další akce, dalo by se říct, z léky musíte řešit s doktorem, s odborníkem, který vám předepsal ty léky. Já jsem vám léky nepředepsal, ani vám žádné nepředepíšu, takže já nemůžu s tímhletím ani nebudu nic dělat, to musíte s tím doktorem a říct, že se třeba cítíte líp, že je to v pohodě a že se to sníží dávky, nebo prostě úplně skončit. Já nejsem zastáncem žádných léků, protože můj názor, osobní názor, každopádně nikomu ten svůj názor nevnucuji, je to můj názor a to je ten, že léky dokážou zmírnit, potlačit nějak ten projev, ten negativní projev, který ten dotyčný má, akorát nedokáže vyléčit tu depresi a jiné stavy. Takže je to hezké, že mě líp, že mě nějakým způsobem dobře, každopádně ty léky můžu brát tím pádem celý život. Pokud chci s tím něco dělat a řeknu si, já nechci brát léky, já chci s tím mým stavem něco udělat, tak prostě přijde ke mně a pomocí, jak už jsem zmínil, energetické psychologie a EFT a pomocí coachingu budeme spolupracovat s tím klientem a budeme tyhle ty projevy a příznaky těch různých stavů, strachů a tak dále, nízkého sebevědomí a co je všechno spojené s tou depresí, tak s tím budeme pracovat a pomalinku tyhle věci odblokovávat a odstraňovat. Tak, doufám, že jsem k tomu řekl všechno, nevím, jestli budete mi k tomu nějaké otázky, dotazy, klidně to pište do komentářů, nebo mi napište e-mail, nebo mi zavolejte, určitě lepší osobní kontakt, než to řešit takhle nějak přes e-maily a tak dále. Určitě se s těmi lidmi rád uvidím, ať už osobně nebo přes Skype.
takže i tato komunikace probíhá bez, to není žádný problém, dá se to i řešit přes Skype, takhle s klientama pracuji běžně a je to naprosto, naprosto pořád. Každopádně každému vyhovuje jiná forma, dá se taky i z mé strany přijet k vám a k vám, pokud se nemůžete dostavit ke mně do pracovny, tak je možné, abych přijel já za vámi a pomohl vám na té vaší cestě. Každopádně ještě chci zmínit jednu věc. Léčba deprese je proces. Je to proces, je to proces dlouhodobý, ne, neznamená to, že přijdete a za hodinu máte po depresi. Nebudu to vylučovat, může se to stát, ale deprese vzniká nějakou dlouhou dobu, vzniká prostě nějakým způsobem, který teď nechci nějak blíže nějak rozebírat. A to znamená, že i to odstraňování té deprese, těch příznaků deprese je potřeba, je prostě chce svůj čas. Chce svůj čas, tak znamená, chce to trpělivost, hlavně snahu z vaší strany, být ke mně otevřený, upřímný, abychom mohli na tom pracovat a všechny tyhle ty příznaky a stavy, které máte, pomalu odblokovat a vy můžete začít žít svůj plnohodnotný život. Já jsem k vám taky otevřený, snažím se v krátkosti vám řeknu něco více o sobě při té konzultaci, předávám takové malinký, v podstatě můj krátký, dal by se životopis o zlomech v mém životě a abych se vám já taky víc otevřel, protože chci i já po vás, abyste byli otevření a upřímní ke mně, protože pokud nebudete, tak to bude těžké. Bude to těžké a prostě to já vám chci pomoct a potřebuji, byste byli ke mně upřímní nebo k sami k sobě upřímní a otevření. Takže tak depresím asi všechno. Mějte se hezky. Kdybyste chtěli nějaký dotaz, jak už jsem řekl, napsat, zavolat. Domluvíme si konzultaci, schůzku a uvidíme. A budeme na vás pracovat. Budeme společně pracovat na tom, abyste se měli líp. Takže já vám děkuju za pozornost a budu se těšit. Ahoj.